Co se děje? Víte, to mám prvního random vlogu a právě jsme vyšli ze školy a jdem domů. Jo. Žádo. Sakra, to světlo je hrozný. Tak jo, musíme chodit. Okay. Čujte, já musím taky chodit, hele. Jsme na ty kameny, ne, tady. Jo, parkour. Podez. Takhle. Wow, parkourista bez ever. Aby se rozbil. Jo, no. To by bylo dobrý. Takový menší sníh. Co tam rozbije trošku. Jinak, to je sám, jo. Jo, kanál v popise. Možná. Pokud budeš hodnej. Kámo, my jsme včera jsem se honil s Brenem. Jo, Kdyby se věděl, kdo to, tak to je jeho pas. a my tam máme takový dveře zadní od auta, jestli víš. No, jo. No. A to sklo strašně klouzalo. A já jsem to přeběhnu, ne? A Brena tu skočí a takovou hubu si rozbil. Jemu ty nohy poklouzly, kámo. A tak totálně si tam rozsekal. To tak to dělal znova. Kudy půjdem, kámo? Tudy nebo tam tudy? A já to dělal furt znova do kolečka, až jsem se nakonec rozsekal já. A Bren už byl chytřejší a už to nedělal. Máš štěstí, jo. A já byl furt blbej. Byl se tam furt rozsekával. Jo, když to by bylo hodně vysoké. Co bude nějaký video dneska od tebe? Jo, Nevím. Jo, Warplanes bude, že ano. Možná. A slum tu hru ty debila, jo. Co? Slum tu hru. Ten tudy. Já nevím. Kudy No tudy jdeme. Tam jsou moc lidí, bychom vypadali jak debilové, i když jsme debilové. Ty vole. Povleď. Debil se dusí. Hop. Ti vole. Co dáváš? To je list, já myslím, že to váška. Jinak tady. Můžete vidět v Klatovek, přijďte. A nebo ne. Hele, pojistky. Oh man! Coach! Počkej, já půjdu k tomu. Pojď sem, kámo, pojď sem. Pojď sem, co? Ty jsi debil, na to pluvnu. Tak to... Pokud to nikdy ne. Teďko našli. To si děláš srandu, tak to je nějaký sprosťák nakreslil. To... Kámo! To bude mít pěkný problém. Jo no, ale jestli to někdo zjistí, že jo? Jo no. Tak to už by asi bylo všechno random, vlogísek, prdlísek. Jo. Co? Jo. Jo. Já se s váma loučím a čus! Čau. Vidí to. Já pak střihnu. Vidí to.